několika propršených dnech opouštíme Navi a míříme dál. Za dalším dobrodružstvím, který nás čeká na naší cestě. Místech naprosto neočekávaných najdete potom takovýhle krásný plac s grilovacíma místama. Tady projedeme takový poloostrov okolo městečka Castropol, který je tam nahoře. Kdyby tady byl nějaký parkoviště, tak tady zastavíme a půjdeme tady do rána.